Jups. Ještě jeden. Na pravou, ne? G, Scotte, G, G, G. Čekáme! Zapleskáme jim! Upa-upa-be! Pojďte, dětka, upa-upa-be! A pokřik! Umpa, umpa, všechno vyhrajem, hej! To se zvědává. A pokřik! Oh,
Takže tady vidíte, jak jsme začínali, byla jich tady ani nepolovina na velké sjezdovce. A kolik tady máme už báječných lyžařů, že je nemůžu ani pořád natočit. Tak. Parada! Ljubo, úžasné! Super, Ondro! Tak, náš nejmenší závodník, výborně! Ty jo, další hokejista, paráda, oh, dal to! Výborně! Tereska, taky nám v životě nestál na lyžích. Krásně, perfektní. A na trati máme Žabičku, už se nám blíží. Marťa, paráda, Marťo, dala to. Ani Alenka nám nikdy nelyžovala, nádherně si jíždí. Českou vlajkou. Oto. Wow, wow. Naše nejmladší účastnice, kromě Adámka, je to Tereska. Výborně! Jo! Pro vítěze naší zimní olympiády. Ondro.
Takže asi to. Takže to jsou naši vítězi. Zrad dospělých v zimní olympiádě. Takže to jsou naši nejlepší lyžaři ve slalomu nebo v běhu. Takže obrovský potlesk.